přísně tajné. Olga Havlová je manželkou pravicového exponenta, signatáře Charty 77 a člena výboru na obranu nespravedlivě stíhaných Václava Havla. Máme ji v záběru a pokusíme se jí zeptat, jestli nám něco řekne do toho filmu. Já o tom dost pochybuji, ale ten pokus učiním. Olga, řekneš něco? Ne. To byl nějaký banket k nějaké oficiální události. Já to pozoroval tak zpovzdálí a v jednu chvíli se ke mně naklonila, protože jsme poměrně blízko. Říká, Karle, já bych si tak zatancovala. Teďka já jsem si říkal, no, takže bych teda vyzval paní Olgu k tanci. A než jsem se k tomu rozhoupal, tak to jako ukončila s tím tak dost a jedeme na hrádeček. Hubatá a svébytná. Taková byla první dáma nejen České republiky, ale hlavně první dáma disentu. Šarmantní, démonická, s obrovským charizmatem i tělesným postižením, o kterém málo kdo věděl. Olga Havlová byla šedou eminencí Václava Havla a morální jistotou v počínající demokracii. Olga Šplíchalová se narodila 11. července 1933 do chudých dělnických poměrů, které nenasvědčovaly tomu, že by se z Olgy jednou měla stát první dáma státu. Ba naopak. Olga pocházela z opravdu velmi nuzných poměrů, o kterých se nikdy nestyděla mluvit. Dokonce jí toto prostředí vštípilo určitou, v uvozovkách, dělnickou hrdost. To je, nikdy se neohlížela na společenské a sociální rozdíly mezi lidmi. Tato hrdost, která jí později posloužila v roli první dámy, již mimochodem přijala s grácí a šmrncem, ačkoliv o ní vlastně ani moc nestála. Vyrůstala v dělnické rodině a prožívala drsné dětství, pro tuto dobu městskou čtvrť a původ typické. Neidylické dětství ji ovšem sformovalo v ženu stojící pevně nohama na zemi. Realistickou, praktickou a někdy až respekt vzbuzující. Když jí bylo 6 let, odešel od nich otec. Do velké rodiny patřila i rodina její o 11 let starší sestry Jaroslavy, matky samoživitelky 5 dětí. Olga byla od útlého věku zvyklá se o své synovce a neteře starat. Tento povahový rys jí zůstal i v dospělosti. K Václavu Havlovi přistupovala až s mateřskou pečlivostí, i na hrádečku, při bujarých večírcích, působila jako morální autorita a když řekla dost pití, jde se spát, i nejdivočejší bohémové raději poslechli. S o 3 roky mladším intelektuálem, trochu rozmazleným chlapcem z velmi dobré rodiny, se seznámila prostřednictvím kamarádky v pražské kavárně Slávia. Stydlivý hoch jí požádal o svolení ke dvoření se pomocí dopisu a ona přikývla. Jejich vztah vydržel navzdory povahovým rozdílům, odlišnému původu, kriminálu a i drobným záletům celá 3 desetiletí až do Olžiny předčasné smrti. Václav Havel kdysi řekl, jednou mou základní jistotou nedokázalo nic otřást. Tou jistotou byla Olga. Byli jsme povahy velmi různí. Já, buržoazní dítě a věčně rozpačitý intelektuál. Ona, proletářské děvče, značně samorostlé, nesentimentální, střízlivé, občas dost hubaté a protivné, zkrátka osoba, kterou nelze opít rohlíkem. Nalezl jsem v Olze přesně to, co jsem potřeboval. Mentální odpověď na mou mentální roztřesenost, střízlivého korektora mých potrhlých nápadů a soukromou oporu mých veřejných dobrodružství. To byl velký rozdíl. Sice ta rodina Havlových tehda neměla skoro nic, ale přece jenom to byl status. Ta Olga na tohle to totálně kašlala, což bylo taky, myslím, velice významné, nebo pro ten background, pro ten zpětnou vazbu toho Václava.
Jak třeba říkala, no jo, tak oni sem přijdou, pak přijdou policajti, všichni utečou a já bych tady měla nádobí. Divoká holka Olga nebyla zrovna studijní typ a v 15 letech nastoupila do učení. Učila se opravářkou punčoch. Jednoho rána se rozhodla, že na praxi v továrně opraví zaseklý lis. Ten se však rozjel a mladé Olze usekl 4 prsty na levé ruce. Celý život tento defekt tak obratně skrývala bílým kapesničkem, že si jej nevšimlo mnohdy ani její blízké okolí. Navzdory dělnickému původu navštěvovala Olga se svou matkou velmi často divadelní i filmová představení. Od puberty byla vášnivou čtenářkou a láska k literatuře jí zůstala do smrti. V 50. letech vystřídala řadu zaměstnání jako třeba účetní, skladnice anebo prodavačka. Maminka budoucího prezidenta nebyla z jeho první známosti nijak nadšená. Holka jenom směšťankou a bez znalosti cizího jazyka se jí moc nezamlouvala. Ale stačilo pár setkání, aby paní Havlová pochopila, že Olga je charismatické, inteligentní děvče. A později to byla právě Olga, která svou tchýni zasvěcovala do veřejného dění, protože synáčkové na ní neměli čas. Posléze Olga s Václavem začali pracovat v divadle na zábradlí. Ona jako uvaděčka a on jako osvětlovač či kulisák a později jako dramaturg a autor. Zhruba od 70. let už byl Václav Havel pronásledován a jako disident a chartista byl neustále pod policejní kontrolou. No a čas od času i ve vězení. A to byla tvrdá škola i pro Olgu. Manželka disidenta ale vzbuzovala respekt i u tajné policie, která jim byla neustále v patách. V dokumentu o Olze vzpomínají přátelé, že policisté se samotné Olgy báli více než Havla. Ona se s nima odmítala bavit, byla na ně ostrá jako žiletka, zatímco Václav jako humanista s nimi vždy jednal velmi slušně. Milovala dlouhé procházky v lese na Hrádečku a hledání hub byla její vášeň. Ve čtvrtek se jde na houby, zavelela Olga. Půlka party chtěla hrát lízaný mariáš, druhá půlka chtěla jít na plastiky na koncert, ale ve čtvrtek jsme všichni stáli v pozoru na houbách, ale rádi, moc rádi. Vzpomínal na blízkou kamarádku Vlastimil Třešňák v dokumentu o Olze. Jako první dáma si nemohla zvyknout na svou ochranku a nejvíce jí dokázalo rozčílit, že ji doprovázela i na houby. A že ti chlapi vždy viděli ty nejpěknější hřiby dříve než ona a nenápadně ji na ně upozorňovali. Paní Olga se uměla rozčílit, uměla říci, co si myslí, ale vždy z očí do očí. No a férově. Vzpomínal jeden z členů ochranky v dokumentu Příběhy slavných. Přirozená emocionální inteligence byla její devízou. Vždy uměla odhadnout lidi. Když se s někým spřátelila, bylo to přátelství až do smrti. Měla čich na lidi a dokázala odhadnout, kdo je jen vypočítavý, kdo je pyšný a kdo si na něco hraje. V tom doplňovala Václava, který měl v tomto směru poněkud, no, mezery. Jako první dáma vyloženě nesnášela v uvozovkách vlez do prdelkovské chování směrem nahoru a naopak povýšené chování směrem dolů. Do role první dámy vklouzla bez přípravy a neměla problém komunikovat s krály a královnami a jinými významnými osobnostmi, ačkoliv úplně nejraději byla s partou přátel na Hrádečku. Jako dřív, ještě před revolucí, kdy právě Olga organizovala legendární oslavy svých narozenin vždy v nějakém duchu. Jednou to byly dožínky, jindy zabíjačka. Byla to výborná organizátorka, která hýřila nápady a měla velký divadelní talent. Svoje organizátorské schopnosti zúročila už v dobách Havlova věznění, kdy po něm zdatně převzala všechny aktivity. Pokračovala ve vydávání edice Expedice, přijímala zahraniční návštěvy, poskytovala rozhovory zahraničním novinářům a stala se první dámou českého disentu. Dokonce v tomto období, podle slov Václava Havla, poněkud rozkvetla. Paní Havlová vůbec neočekávala, že by se někdy v životě mohla stát první dámou. Ostatně stejně jako Václav Havel nikdy nečekal, že se jednou stane prezidentem. Ona na tu roli nebyla ale vůbec připravena.
Dáma, která nejradši nosila džín a svetr, se začala oblékat společenskou módou, ale absolutně ne výstřední. Nosila vždycky sukně nebo šaty pod kolena. Jejím oblíbeným doplníkem byl šátek nebo šála. Měla v oblibě béžové a hnědé tóny. Párkrát změnila styl, když si pořídila zelené nebo červené sako v určité události. Jako manželka prezidenta se Olga intenzivně věnovala charitativním aktivitám. Po revoluci patřila k průkopnicím na poli charitativních projektů. Počátkem roku 1990 založila s přáteli z Charty 77 Výbor dobré vůle. A v roce 1992 založila nadaci Olgy Havlové. Hlavním cílem nadace je pomáhat lidem se zdravotním postižením, lidem opuštěným a diskriminovaným. Nadace je dobře známá i v zahraničí. Že má Olga rakovinu, věděla dlouho, ale odmítala tím v uvozovkách obtěžovat své okolí. Svou odvahu dokázala i při posledním rozhodnutí života. Když už sama věděla, že nemoc se vrátila a smrt je blízko, její přítelkyně, doktorka Milena Černá, jí na rovinu řekla, že má zhruba tři možnosti. Buď ti mohu zařídit luxusní léčbu ve Švýcarsku, pojedu tam s tebou a budu ti tlumočit. Nebo můžeme zařídit, že za tebou budou lékaři docházet domů. A nebo poslední možností je, že nastoupíš do nemocnice jako obyčejný člověk. Olga se za dva dny rozhodla. Nastoupila do Všeobecné fakultní nemocnice v Praze jako obyčejný člověk. Jímž konec konců i vždy byla. Zemřela po dlouhé nemoci 27. ledna 1996 doma.